Je to jedno, vy si stejně vezmete víc než těch 40, které jste si nahrál. Jasné, lovec přichází. To je jednoduché, co se vede jenom přeze mě. Tak, peníze jsou na stole, tam 40 000. Apel? Co je apel? Lopině, teď uděláme další nabídky, jak si to je minus 20 000 korun. Minus 20 000 slakem. Dokážete. Když už mi chcete z téhle části vrátit, tak tím přijde o 20 000. Ale bude. A jak zní ta vyšší částka, která mě zajímá? To je 300 000 korun. 300 000 korun. Dobře, čas poradit se s týmem. Martino. No hele, jako, já bych tě vyslala do rizika, že jo, ale... Běžím to na vašnice. ...se vrátil, tak klidně úplně zůstaňme těch 40. Ondřej. Já si myslím, že máš takovou vyšší částku, ale... se pokud join the experience. 300 000 jsem snad ještě tady neviděl, ale rozhodni si to sám. Díky. Felix, no, tak, na tebou. No, máte si to rozhodnout. Felix mě honí. Já jenom cítím, že jste silnej tým a samozřejmě bych chtěl, abyste si vyhráli co nejvíc, ale ten risk si musíte zvážit sám. Nepotěším vás, ale musíte 40 000. Dobře, začínáme tedy na 40 000. Potřebujeme 5 správných odpovědí. Připraven? Připraven. Můžeme? Můžeme. Ty máš hlavu na mě? Já si nemám. První otázka. Gracula religiosa je latinský název živočicha s českým jménem. Za A. Zebra uctívaná. Za B. Kudlanka nábožná. Za C. Loskuták posvátný. Za B. Co jste označil? Bčko. Bčko. No nevím vůbec, ale podle toho religiosa, je to religion, tak možná nábožná, ale mohlo by to být to Cčko, ale vůbec nevím, latinsky nebo mě. Tak se podívám, správná odpověď je Loskuták posvátný. Vstáváme na místě. Co označila lovkyně? Kudlanka nábožná je mantis religiózní. No, religióza tam je. No, takže... Dobře, přišli jsme tedy o jedno pole náskoku. Tak, další otázka. Ke kterému městu má Island co počtu obyvatel nejblíže? Za A k Brnu, za B k Praze, za C k Plzni. No. Co myslíš? K nemocnici. Brnu. Brnu je na Islandu. Ano. A je to Brno, kde to mohlo být, no. Tak doufujeme, že to bude Brno. Podíváme se. Brno je skutečně Island. Výborně. Krok do bezpečí. Co označila lovkyně? Ano, dobře. Tak, další otázka. Jak se ve vysílání v Teletele jmenoval pořad s manželi Miladou a Jardou? Za A. Kovic. Za B. Novákovi. Za C. Suchákovi. To jde. Jde nebo takhle? Tuším. Nikde. Pod mostem. Máš správná odpověď. Je za A. Kopeckovic. Výborně. Krok do bezpečí. Co označila lovkyně? Co? Proč jako? Byl jako výborný, takže. Yeah. Ano? Nepřišlo? Mně to přišlo výborný. Ty jako opravdu málo... Na nás nebo jste to režíroval? Takhle, režíroval to Michal Čech, který režíruje teď tohle. A já taky. Takže oba. Takže my jsme teď oba uraženi. Pojďte utíct a já vám tu částku ještě zpětinásobím. Další otázka. Kterou kost nenajdeme v lidském těle? Za A. Šunkovitou. Za B. Poloměsíčitou. Za C. Prstínkovou. Co? Dva alternativy B a C. A to je třikrát jsem změnil své rozhodnutí v ruchu. A ani nechci konečně. Vážně?
čem by to drželo? Na prstníku v kosti. Tak, teď strašně, ale strašně teda říkám, že je dobře, že jste si nevzal tu částku. Uf, tak stále žijeme, potřebujeme tři správné odpovědi. Další otázka. Jak se jinak říká o slovému klíči? Za D klíč, za B F klíč, za C G klíč. Víte, to máš? Ne. Ne. Já jsem ještě asi nevěděl nic. Tak, co jste označil? Dal jsem G klíč, podle trochu větší podoby, tomu písmenu. Jo, takhle. Rozumím. Podíváme se, správná odpověď. Je G klíč. Výborně, krok do bezpečí. Co označila hlubkyně? Když už jste dal tohle podle, to bych čekala, že to F to. To je jedno, hlavně, že to vyšlo. Další otázka. Ve kterém příbuzenském vztahu jsou herci Nicolas Cage a režisér Francis Ford Coppola? Za A. Zeď a Tchán, za B. Otec a syn, za C. Synovec a strýc. Co jste označil, Tomáš? C. Synovec a strýc, výborně, krok do bezpečí. Skvěle, to označila Lopkyně. Ano, ano, máme tvoje. Poprosím o otázku. Která zpěvačka začínala se skupinou Laura a JXX? Za A. Lucie Bílá, za B. Milan Čáková, za C. Bára Masyčka. To bude. Já už na tohle ani nechci odpovídat. Nevím, já prostě nevím. Tak já všem. Milou Čákovou. Milou Čákovou. Správná odpověď, ale to máš z ní. Milona Čáková, výborně. Nevím. Romane, kde jsou brousky? Teď budete mít dvě minuty na to, aby si sebe odpovědět, který nedožene 6 minut 4, skvěle, protože máte už teď dásku 4 spolí. Tak moc držím palce, aby celý si bylo připraveni. Hodně štěstí, vaše dvě minuty startují teď. Který slavný muž používal divadelní prvek zvaný Pichers Hor? Správně. Bota používaná je po určitou trcení nohy se nazývá podle které země? Správně. Nulová nota se počítá na kolik do? Na dvě. Správně. Časosměrné dokumenty René nebo Katka natočila která česká režisérka? Třetí klas. Správně. Bert a Ernie jsou dvojice ze kterého klasického amerického pořadu pro děti? Správně. Milan Hejduk hájil v NHL barvy kterého klubu? Colorado. Správně. Zbrojovka Glock sídlí ve které zemi? Správně. Píseň Praha proslavila kapelu s názvem opět a? Hradeček. Správně. Slovo přijmout či souhlasit lze nahradit kterým cizím slovem na a? Akceptovat. Správně. Který bývalý fotbalista Liverpool začal v roce 2018 trénovat tým Glasgow Rangers? Žerard. Správně. Společník cestovatele Jiřího Hanzelky se jmenoval jak? Správně. Pokud ve které sbírce Jana Drdy? No, no, takový Evan na jednom mapě. Na jednom mapě. Správně. Rasputin nebo Daddy Cool jsou hity, které zpěny. Vlaky vole, chci se svést. Pojem. Kolik synů má herečka Jiřina Bohdalova? Správně. Ostrov Sumatra je součástí které země? Kde to je? Správně. Kolik je faktoriál čísla psy? Jo, pojem mapě. Správně. Poslední nepřímo voleným prezidentem České republiky byl kdo? No, už tak za chvilku, to je až 9, to je až 9, 19. A máš tam být půl hodiny přede mnou. Správně. Je to na 2 hodiny přede. Jenom poradit, jestli ta Čína byla v limitu. Nebyla.
jsme jedno kole ubrali, tak je to 24, což je výtečný. Nechci od někoho slyšet, že to není dobrý. Co si myslíte? Vynikající. Byla ne, moje slovo. Ještě budete moc klovkyně vracet zpět, tak zůstaňme soustředění. Ano? Lovec přichází. Vojsko svatého Václava je dle pověsti ukryto ve které českého ze správně do nástupu své operety použil Johan.